Dobrý den, vítám vás v lokalitě, kde se dlouhodobě nic neprodává. Vítejte v Sezemicích. Dnes mám pro vás k dispozici byt o dispozici 2+1. Pojďme se na ně společně podívat. Tak co na něj říkáte? Líbí se vám? Pokud ano, tak se mi ozvěte, rád vám byt představím osobně. Mé jméno je Petr Tichý a jsem místní realitní makléř. Mějte se krásně.